Jdeš. Já vůbec nevím, co mám zadat. Jakoby na vzhledu vlastně musím rovnou nějaký bobina. Já vole. Místa zkusím jít ze začátku. A do piče, tak jo, já zkusím udělat nobek, kámo, dolů s tím stům. Ty je čura. Ty vole. Aj, aj. Jedna nula pro Pášu. Nemá rád rejle, takže si naše lásko. Boro, Boro, tamhle ze šikmí a uvidíš, jak Páša si tamhle vychlastá tu flašku celou. Já vím, že to nesnáš. A ty bude nekompromisný, ty bude zlej. Jedna jedna. Zlej. Co uděláš? No, chce skákat gepy. Takže já bych začal. Ale to bude, za to bude rád. Třeba jenom posraný backside přesně. Páše, jde. Prý, já bych hlažek svině. Nečekaně, ty vole. Pak dávej bacha na pgému. Král. Co to dáváš? Já jsem tam běžel z těch schodů, ty vole. Ježiši. Budu to dělat znova pak. Backside flip z pěti. Želíčko v benžičku. Ruky tady na té bedně nahoru, ze spoda nahoru. No. To já zahávám. Čekaj, já vylezu nahoru. Vylez, polez. Horu lézec. Co mám udělat, ty vole? Nic. Já zase s vámi vypadl. Má to tam vypadl, dělej. Začíná srát. Taky vole, takže musím něco vymyslet. Začíná mi to mrdat. Ale chtěl bych udělat ten backhill six, tak si dáme. A dohraješ, piču. Tak zejtra. Jsi osmičku? Děkuju. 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 Tak napiš, děkuju. To dva jedna, víš? Jo, vedeš. Nosil. Ovka v nosil na rejlu, ty vole. Čekal jsi to, víš? Ty jsi to čekal. Petr to čekal. Nic, no, odmítám to dělat, čo?
odmítám. Nevím, kámo, udělám nolý grind, stáme si bedny, vole, prostě. Nolý lip slide na railu. To nejde. Odmítám, že jo? Půjde to prostě, marnej. Tak já způsobem grind udělat to na čistě už. Mám si tak vepředu? Ano. Pěť, jak se to zděsilo třeba? Andrku. Seš dole. Moc děkuju. Já ti taky děkuju, kámo. Moc děkuju. Ale zítra žádný skytování. Zítra nic. Budeme všechno. Zítra budu prát prádlo. Ale... Thank you.